vítejte u dalšího balíčkového dílu. Nazdár. Máme jenom 4. Tak jeden příkup, no. Jenom jeden. Dva. A který? Kurký chceš? No tam třeba ten. No to je jeden za to. No. Tohle bylo. 3 jsme vyhráli. Což uvidíte asi až po tohle. Podnější. No nic moc. Co jsem zase vzal? Zlatý skvělý Crusader, no. No to nepotřebuje. My bychom měli nárok na legendární. Jsme odbírali velký množství od poslední. To je to hype, vidíš to. Tečky, tam víte, no. Bom. Ale ten balíček, jak funguje. To bude asi hodně. Nic? Nic. To už máme taky dostkrát. Tak. To je zatím nula, to máme. To máme. Lepší zatím je to nula. Lepší jsem. A to je jeden fialovej, ne? To byly, všechny balíčky byly absolutně... Na nic. Plně na nic. Mladavej. Opět. Ty se polepší. No. Snad ne. Hele, no, hele, to je ten, co jsem já koupila. Přišli ty místa? Jo. To je upřed. No, vidíš? Takhle se nakupuje. Jo. Já bych se tam budeš mít teda. No něco dobrýho ne, to, a minimálně je to oranžový. Ano, vím. Dobrý nebo špatný? No je dobrý, no. Tak snaž se. To je tak špatný tohle. A to ty tak... Ale je to oranžový. Je to zlatá legendárka, no. No. Ale nejhorší snad z celého turnaje. No. No, no. A posledně jsme si taky přáli mana Stormu a dostali jsme ho. Kartu, kterou soupeř může zabít úplně zadarmo. Sbíráme ty nejhorší, no. Ale rozkládat ji nebudeme. Máme zlatýho Bolfa. To nemá jen tak někdo. Máme 2 mana Stormy. A zlatýho Bolfa Ramshielda. No. No to, to by bylo, no. Ale byl oranžový, chtěl si legendára, jak má být dobrý, už si neříkal, jo? Zase brzdí. No, dobře, no. No, ještě koupíme? No, tak jedno, no. Plej tvář penězma. Ale dobře, nakupu. Jo. No. Máme? To bez vědavy. No, tak něco nebudu, to bych prosila. Oj. Tak takhle se nenakupuje. Takže nic. To nevím, kolikrát to máme. No. Možná to nemáme, dvakrát ještě někdo ví. No, tak. Jedna oranžová se mi povedla. Já, Wolfa. Ještě jí tak někdy hrát. No tak, zařaď. Jo. No. Tak dobře, no. Ale víš, to mě nikdy nenapadlo, co má být vůbec tohle, jako takhle? Ornamenty nějaký, ne? No, ale jako co to má být? To by mělo něco... Zbytečná ornamentovost, aby tam nebyla... Aby tam nebylo volný dřevo? Myslíš? No, co by tam byla? Nejsou tohle mraky a tohle slunce? No, třeba no. No, tak nic. My si zafilizovali. No. Asi za fyzikou. A uvidíme se zase příště. Já jo, mějte se. Ahoj.